Vítejte u dalšího dílu ze série minipodcastů, které kinologický magazín Ekanis natáčí přímo na veletrhu 4PET 2021 a od mikrofonu vás zdraví z našeho ministudia Míša Weidnerová. Dobré odpoledne. A se mnou tady sedí na druhé straně u druhého mikrofonu usměvavý pan doktor Sebastian Franco, který je majitelem Vet Exotic, to je veterinární ordinace pro exotická zvířata. Já vás srdečně zdravím, Sebastiane, dobrý den. Dobrý den. Tak a my si spolu budeme povídat právě o těch exotických zvířatech. A mě by zajímalo vlastně na které kategorie těch zvířat vy se vlastně zaměřujete ve vaší veterinární praxi. Především na plazy, ptáky, nějaké savce drobné, třeba opičky, dělám taky volný žijící, nebo spíš exoticky žijící, šelmy třeba a tak. Když teda jsme třeba u těch ptáků, tak to jsou předpokládám papoušci a jsou to třeba i dravci, které... Většinu, asi 90% pacientů tvoří vlastně papoušci, většinou andulky, korely, žákové, amazoniány a pak ády třeba větší. Uh-huh. A pod ty plazy tam asi se schovají třeba různé ještěrky, různé agamy a různé prostě... Plazy největší procenta jsou agamy, pak želvy, hadi, ještěry, gekony... Různé. A mezi ty savce, vlastně mezi ty exotické, vlastně se kterými vy se setkáváte? Do ordinace třeba opičky, tak jsme léčili nějakého nosala, šelmy, jezdíme do zoo, řešíme lvy, tygry, surikáty jsme očkovali, takže... Takže vaše klientela jsou teda, jestli tomu dobře rozumím, soukromí chovatelé a přesně na druhou tak. stranu zoologické zahrady, je to tak? Přesně tak, je to tak. A... Kdo, protože ta exotická zvířata mají určitě oproti těm domácím nějaká specifika, ano. Tak kdo je může chovat doma? Jako, může to být kde kdo, nebo prostě ne. Jak to je vlastně, abychom se v tom vyznali trošičku? Existuje různé vlastně legislativní pokyny, nebo který vlastně nám zakazuje, nebo omezuje chov těch exotických zvířat. A třeba když někdo chce chovat nějaký kočkovité šelmy menší, tak musí mít povolený, musí mít chválený, tak to není jednoduchý, to není jako, že každý si koupí a může mít doma. To zvíře musí mít nějaké podmínky a hlavně musí vědět, co všechno to zvíře potřebuje. A vy třeba jako veterinární specialista jako pomáháte vlastně, řekněme, k udělení třeba povolení pro soukromého chovatele, jako když by, takže nebo takhle, může se na vás obrátit, když bych já si vzpomněla zítra, že si chci pořídit lva, tak jako můžu se třeba obrátit na vás, nebo co mám dělat? No, na lva to bude asi trošku těžší, ale kdybyste třeba si chtěla pořídit opičku nebo něco, tak jsou různé pravidla, co musíte dodržovat a můžete samozřejmě zavolat nebo pošlat e-mail a můžeme prorat, co a jak. A potom na základě třeba vašeho posudku, jako já si můžu zažádat o nějaké povolení. Je to tak? No, je to tak. Já můžu vám doporučit, co a jak, a pak veterinární správa a inspekce vlastně řekne, jestli je to správně, nebo jestli tam potřeba ještě něco dodávat. Takže předpokládám, že tato zvířata jsou nějakým způsobem jakoby také evidovaná, že jo, kdo Přesně. je má, když prostě mám exotické zvíře, takže je třeba... Normálně čipovaný jako pes, kočka, čipou se opičky, čipou se kočkový, to šelmy, takže to je OK. Takže je označit. Ano, je potřeba. Když to třeba, pokud víte, protože samozřejmě nějakým způsobem, nějakými čipy se označují domácí zvířata typu jako psy, kočky, tak třeba pro ta exotická zvířata jako to jsou podobné čipy, nebo to je jako úplně jiná řada, že se vlastně na první pohled pozná, že teda... To jsou úplně stejné čipy. A i tato zvířata předpokládám, že mají nějaká povinná očkování, nějaké jakoby povinné, říkám, určitě o tom existují nějaké dokumenty, je to tak? Je to tak. Třeba surikaty se musí očkovat proti vsteklině, lvy, jsou nějaké infekční nemoci, co se musí dodržovat, takže očkujeme ročně. A když se zaměříme na ty zákroky, které vy vlastně u těch zvířat provádíte, určitě teda jste schopni něco provádět u vás jako koordinaci a potom jsou věci, které zajišťujete třeba pro ty zoologické zahrady, tak pojďme si to probrat postupně. Dobře.
Co se týče menší zákroky nebo zvíře, který může dojet k nám do ordinace, tak vlastně zákroky se dělají u nás v ordinaci a když to, ten transport není možný, tak musíme to udělat na místě pohotovostně. Jo, třeba minulý měsíc jsme řešili lva, který měl zadržený drápek, takže museli jsme to dělat na místě, takže nemůžeme přednášet. Třeba nějaký zajímavý případ takhle z vaší praxe? Zajímavý případ. No, co to může být? Přemyslím. A jestli třeba nějak něco kuriozního jste jako ve své praxi jako zažil? Nebo nějaký... Všechno nějakým způsobem je zajímavý. Třeba, no teďka nevím přesně, co by mohl říct. Dobře, tak se posuneme dál. Když teda, vy teda máte samozřejmě nějaké ordinační hodiny, jo. Co třeba budu dělat, když budu majitelem třeba opičky, nebo říkám určitě si nemyslím, že jako je tolik vlastně veterinárních praxí vlastně zaměřený tím způsobem, jako jste zaměření vy. Dá se i třeba, nebo existuje něco třeba jako veterinární pohotovost pro ta exotická zvířata? My držíme pohotovost, stačí se podívat na naše stránky, tak máme vlastně dvě telefonní čísla, jeden je ordinační, recepční a dole někde tam schovaný pod pohotovostní, tak telefonní číslo na mě, soukromýho doktora a lidi volají po ordinační hodině, když je ten problém trošku akutnější a je potřeba hned řešit, takže řešíme to i mimo ordinační hodiny. Dobře. A my jsme se tady ještě zmiňovali o té záchranné stanici. Vy třeba, kam ptala jsem se na nějaký ten zajímavý případ, takže tam samozřejmě v té záchranné stanici, jako tam určitě se setkáváte i se zvířaty, které mají nějaké problémy, nebo někdo je třeba měl v domácnosti, nezvládli tu péči, nebo třeba možná jim byly odejmutá ta zvířata. Pojďme se podívat i třeba, jak to v té záchranné stanici funguje i třeba v souvislosti s tou vaší prací. Určitě. Co je Laguna, tak tam vlastně jezdí, nebo mají ptáci, který nebyli v optimálních podmínkách, nebo lidi už se nemohli starat, takže jsou na 90% zanedbaný, měli špatný krmení třeba, když odevíráme krev, zjistíme, že ty játra jsou špatný, nebo tam jsou i jiné problémy. A jsou ty zajímavosti, třeba teďka si vzpomínám, tak třeba máme tam samičku Araraunu. A co ona, to je? To je takový větší pták, modro-šlutý a ona měla vlastně zadrženou snužku, zadržený vajíčko, nemohla klást, takže nám volali, že potřebuje akutně ošetřovat, akorát samička je stresářka, takže nemohli přijít do ordinace, tak jsme celou soupravu na rentgen, tak jsme přenášeli do záchranné stanice a tam jsme rentgenovali, zjistili jsme, že to vajíčko je trošku větší, dostal něco na povolení vlastně těch ses a do druhého dne to vajíčko bylo venku a samička v pohodě. Dobře, ano. A pojďme si teda na závěr shrnout, nebo si říct, když bude někdo uvažovat o tom, že by si nějaké to exotické zvíře pořídil, tak lidi k tomu samozřejmě vedou různé důvody. Jako co by ten člověk třeba měl, jestli byste se pokusil na ty lidi nějakým způsobem apelovat, co by ten člověk měl třeba zvážit, jako, když se vůbec rozhodne si to zvíře pořídit, aby právě potom třeba nedošlo k tomu, že to zvíře skončí nějaké záchranné stanice a to ten člověk nebude zvládat, ať už z jakéhokoliv pohledu. Prostudovat, co ten druh potřebuje a se ptát si sám sobě, jestli to zvládne, dávat všechno, co to zvíře do budoucna bude potřebovat. Jo, takže třeba nějaká poradna v tomto ohledu, nebo mohli by se třeba ty lidé obrátit na vás například? Klidně, společnost Laguna nebo mě na mailu, tak klidně poslat e-mail a nebo zavolat, a my se o tom pobavíme a někdy když to zvíře, ten člověk nemůže dávat ty podmínky, tak zkusíme přemlouvat, aby to nedělali. Super, skvělý. Takže přátelé, slyšeli jste to sami, určitě jako rozum do hrsti, pokud se budete chtít si pořídit nějaké zvířátko, které úplně není třeba pejsek, kočka nebo papoušek, řekněme, můžete se teda obrátit na Vet Exotic, na pana Sebastiána Franka a já mu tímto moc krát děkuji za hezké povídání a třeba zase někdy nashledanou, mějte se. Nashledanou, taky děkujem, nashledanou.